mezi kolenama je kůň a mezi kolenama jde před tebe. Dopředu se dívej. Tak, tak. Takhle vydrž, takhle pokračuj. Ale už se dívej a už myslí na to, že pojedeš ten křížek, že tam bude obrat a že ho máš mezi nohama teďka. Dokola. Teď relax ruka, netahej vůbec. No tady toto. Čekej, nepovízej, jenom máš zavřené. Je to pro tebe, že za skokem musíš se držet nohama. Dobrý, do klusu kruh a z klusu to najeď a pokračuj rovně. A myslí rovně a zavřené nohy. Nad skokem po skoku zavřené stehna je tvoje rovnováha, to je zase tvoje slabá stránka, jo? No protože se nedržíš nohama. Pochvál. Jenom myslí dopředu a nemyslí zpátky. Teď prošlápni patu dolů a tlač tou holení dopředu. Nemyslí furt zpátky. Ramena nahoru, zavři ty nohy. Křížek, už se myslí dopředu, zase prošlápni patu a tlač lítko. Nevadí, pokračuj. Dokola. Cval. Ty taháš a neděláš nic s nohama. Přestaň tahat a zavři nohy. Vidíš to, že to přežiješ dokola, kruh, nějaký oblouk. Ho, zavři nohy, promluv si, ho, ho, ho. Ho, promluv si. Netuhni, uvolni se v pánvi. Pánev, uvolni a zavři lítka. Dívej se. Dobré. Tak, plus. No tak pokračuj. Dívej se dopředu. Ano. Kruh, kruh, kruh. Jeď do plusu, tam je velký. Tak, byl to bych skupit na vlog, ať si dívej, že byla na hru. Ty se dívej, dívej se, zavři nohy. Čiže ten placák. Zavři nohy a měkká ruka. Netahej, zavři nohy. Rovný kůň, netahej mu krk doleva, doprava. A kolmák, zavři nohy, tím zpomalí. Ne, že budeš tahat, tím se nasere a budeš drhat. No, paráda. Pochvál. Holky, voda, jo? Tak pozor. Máš to schválně přehozené, protože když to blbě použiješ tu ruku, přestane to fungovat. A už tělo zpátky holen, kontrola a kolmáček. Kruh. Dívej se na koně, prosím tě, přejede tě. Klos. Netahej, už volně, pokračuj. To střešala. Když už to nezafunguje, ta kontrola, tak jemně dopředu, furt dopředu. Voda, zavři holeně a tím i zpomalí. Tělo zpátky, zavři holeně. Netahej. Do levé ruky si to dej, Kutě. Do levé. Nohy. Tak. Ty si řemen do pravé. A dívej se na skok a jdou už povol. Netahej, už jdeš rovně na skok.
Znova. Holeně. Povol tu otěž. Začíná utíkat ruka. Zavři holeně. Volná otěž. Bea, zastav. Dívej. Když nebudeš tahat, on ti nebude utíkat. A dopředu ruka. Dopředu ruka. Klidně si udělej kruh, je to mladý kůň. Saro, neotravuj teďka. Klid, holeně, do klusu. Hou. Klus, relax ruka, klus a z klusu kolmák. A na kolmáku už se teď dívej, kam pojedeš. Udrž v té ruce ten cit, co jsi měla s tou tyčkou. A už se dívej na oxer. Širší ruce. Do klusu. Kolmák, oxer. Levá holeň dozadu a nepadej doleva, nevytáčej se. Dívej se už kam pojede, dívej se už na oxer, otevř pravou ruku. Do klusu. Ještě jednou, dívej se už na oxer. Pravá ruka ke mně, daleko, široko. A rovný kuň v krku. A ještě jednou. Relax ruka, zavřené lítka a v klusu. A už se dívej na oxer a pravá ruka ke mně, otevřená prava, už se dívej na oxer. A rovný kuň v krku. A ještě jednou. Do klusu, relax ruka, zavřená. Nemůže se stát, že on potáhne dopředu a tobě odletí holeně dozadu. Ty holeně jsou permanentně zavřené. A už se dívej na oxer. A rovný kuň v krku, ano. No, paráda. Pochval. Dobré. Pochval.